Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili speciální event na zlevněný Battle Pass a další slevové kupony. Od 30. března do 20. dubna máte možnost využít tři slevové kupony v hodnotách 1,80, 2,40 a 5,40 eura. K tomu všemu se vám 10% z utracených peněz vrátí v podobě Huawei Points. Jeden Huawei Point rovná se jedna ku jedné vaší lokální měně. V popisu tohoto videa naleznete všechny potřebné odkazy. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme na celkem... Uh, jak by to řekl? Uh, hodně zajímavý a asi nečekaný novinky, uh, které se nám objevily, nebo minimálně na mém serveru. Uh, od určitých líkerů a teda, a teda, a já jenom takhle na začátek tohoto videa by jsem chtěl poděkovat za to, že se vám povedlo mi monetizovat můj druhý Extrablitz kanál. V popisu je případně odkaz. Za to vám moc krát děkuju. Je to teďka druhý kanál, který mi může tak nějak trošku pomáhat po finanční stránce s tady tím celým mým YouTubeovým živobytím. Takže za to moc krát díky a teďka tam vychází fakt se snažím téměř každý den tam aktivně vydávat videjka, takže pokud vám nestačí kontent tady na hlavním kanále, tak Extra Blitz kanál je právě pro vás. Pokud by se chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde mimo komentovaných replayů gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ. No a teďka už teda k nějakým těm uh, novinkám. Uh, Lestě uh, unikly screenshoty nových PBR tanků, uh, další PBR tanky, uh, desítkový Sheridan a i Sheridan Missile, který zároveň půjde v dohledné době získat v nějakém eventu. VGčko, Sheridan Missile už nikdy získat nepůjde. VGčko za rok, za dva. Budeme mít brzo event, zatím o tom není žádný info, ale až bude, samozřejmě vás budu informovat. Takže PBR oba Sheridani, PBR KV-1 s tou novou legendárkou, uh, která uh, už vyšla pár pečů zpátky. A PBR SU-130PM. Why not? Uh, jsou to přece velmi, velmi hraný tanky. Takže uh, jediný, co na to můžu říct zase, je, že těch PBR tanků mohlo být víc a nejenom jenom tři. Uh, bude nejspíš free-to-play event. Uh, uh, free-to-play event na Eagle, to znamená na T-26E3. Uh, je to taková variace amerického Pershinga na sedmičce, s tím, že to má super forsáž. Je to celkem asi zajímavý stroj, takový sedmičkový metko s OP spotřebákem na mobilitu, nic extra, ale zároveň, jestli má být free, tak proč ne. Tady nějaký další screeny těch PBR tanků, takže Sheridan, Sheridan raketový SUčko a právě ta kv která vyp vypadá actually, actually moc pěkně. Tak a teď už se uh, dostáváme k uh, celému jádru uh, celého tady toho problému, pravděpodobně toho, proč jste klikli na tohleto videjko. Jde totiž o to, že se nám, uh, nebo že se líkerům podařilo se dostat na, uh, já, já hele, nerozumím tomu, jak funguje líkování, uh, kam všude se musíte nabourat, ale máme tady tohle. Máme tady tohle. Máme tady tohle. A máme tady tohle. A úplně nejhorší je, někdo by si mohl říct, jako že to jsou nějaký módy nebo něco, že to je prostě přeskinovaný uh, tank za housku, uh, prostě z velkého vodka. Průsled je, že když se podíváte na tu fotku pořádně, tak i ty textury vypadají přesně jako v blicu. To znamená, ty kolečka jsou nejsou jakoby 3D, uh, jsou tam vidět ty polygony, je to taková ta jako v úzovkách trošku shit blitz kvalita textur. A jako je to, je to na všech tancích. Zase tohleto vypadá jako okopírovaný uh, kolečka, já nevím, z nějakého, z něčeho třeba amerického tech -tree. Takže tady máme desítku, to je 92 HMC, máme tady 53, 55, máme tady 40, 44. Uh, jsou tady nějaký k tomu informace všechno najdete na Xero Discordu odkaz v popisu uh, případně v popisu kanálu tam taky někde je v novinkách si to můžete všechno přečíst uh, jsou, tady, jsou tady k tomu i texty to tady číst nebudu uh, takže co se zatím tak nějak jako ví Uh, nebo co se našlo na tom, uh, v, v tom líku. Takže ta linie bude začínat z T28, tady to bylo někde napsané, uh, Z T28, uh, to znamená z americké osmičky v linii na E3, a tam se bude větvit právě na uh, M443, na uh, M5355 a právě na uh, nechválně známou, notoricky známou T92, který vy, klikači z Velký Vodka, už znáte. A jsou tady nějaký, jsou tady nějaký nábojů, který by to mohlo mít. Jako prostě, nevím, co k tomu říct. Nabíde stejně jako stára, plus minus, plus minus pár vteřin a jako Jako jo, všechno se může změnit, jo, ale prostě... Já nevím, já, já prostě, jako... Jsou tady, uh, byl tady ještě nalezený jeden uh, kousek kódu, který já jsem se o tom bavil uh, s někým, kdo rozumí kódu. A jde o to, že tady je Arena User, což je počet hráčů a je tady, tady ten uh, řádek kódu, SPG Player Count 8, což by mohlo znamenat, že matchmaking bude fungovat tak, že bude jakoby osmý hráč v bitvě a ten osmý hráč bude, uh, bude právě Arta. Um, nevím, jak tady to bude, uh, nevím, jak tady to bude asi úplně uh, fungovat v praxi. Každopádně uh, asi se necháme překvapit. Uh, je tady legendárka, rovnou prostě ve se s tím jako nesere, Rovnou tam nahodí legendárku. Na, uh, na, tu osmičkovou housku, takhle nějakou vesmírnou, eh, já nevím, já prostě, já prostě nevím. Um, přemýšlím, jestli je tady ještě něco, uh, něco zajímavého. Jsou tady zatím dosavadní jako poznatky o těch houskách, když tak si to zase můžete přečíst sami nebo pauznout to videjko. Uh, na, náboje uh, Artin budou mít delší reload na začátku bitvy, ale reload se uh, sníží s každým úspěšným zásahem. Uh, náboje Artin dávají masivní, uh, deal massive reduced damage to enemies. Flash mechanics are complete. Já tomu zněkům nerozumím, že ty náboje mají masiv, massively reduced damage to enemies. Tady je doslova 2000 alfa, kdo ví. Uh, že když budete trefovat spojence, tak budete jako zlepšovat výkonnost těch spojenců, což mi přijde jako nevím no, nevím, nevím. Uh, myslím si, že tady to bude fungovat, nebo že to je, uh, že to je um, v souvislosti třeba s nějakýma burning games nebo nějakým uprisingem, kde, kde reálně vy fakt bafujete svoje, uh, svoje spoluhráče a nebude uh, satelitní pohled, to znamená ta, takový ten klasický pohled z vrchu. Um, to je to, se, to se zatím uh, ví takže uh, to by byla teda uh, možná, ne, možná nově příchozí linie do hry uh, ještě tady jsou nějaký uh, další um, novinky právě ten Free Eagle uh, ten uh, event na Sheridan Missile který má být v létě a v patch 9.9 nebo 10.0 patch 10.0 bude takový je to kulatý patch, takže myslím si, že to bude velmi zásadní patch pro tu hru. Myslím si, že třeba bude nová mapa, nový tanky, nějaký opět velký rebalance, jako byl v patchi 9.1. Ale v patchi 9.9 nebo 10.0 má dojít k velkému rebalancu uh, stromů na PDB, E4 a britský metka. Že by konečně Centurion Action X? Kdo ví. Každopádně tohle by byly teda nej, nejnovější breaking news. Uh, určitě mi můžete do komentáře napsat, co si o to myslíte a hold se vidíme teda asi nějak příště, doufám, u trošičku pozitivnějších informací. E, každopádně děkuji, že jste koukali, pokud se vám videjko líbilo, hoďte palec nahoru, v popisu že je nepotřebné informace a my se vidíme u dalšího videjka streamu nebo nějakého videjka třeba na právě, už jsem jen extra kanál. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Podívali jste se dneska vůbec do kalendáře? <laughs>